koukněte na to, my lezeme tady v Řeporyjích normálně na tady to. A jako sorry, ale je tady megálně dobrý na tady ty atrakci, že jo? Jo. Takže jako dobrý náhodou. Niko, my tady jdem. Pojď za mnou. Zkouknem se. Já jdu. Vole. To je mega dobrý. Co to je za kuzovku? WTF? Já jsem ji odkopnul tam. Tady jsem ji odkopnul. Škybidi. Ukaďte se mi To jsem máme srač. Ty bohdí. co to je to za kůzakou? Skibidi. Hej, ale tady to fotbalové hřiště je docela dobrý náhodou, jako. Jo, i když je trošku mokrý a jsou to salové kakánky. Salové kakánky. Šimpanzini i banániny, totoginy, dragon fruitiny, šimpanzini a... Já mi kaši z samých bobků. Co jsi posrala? Ne, já tím dělám kaši. Šauta lidičky, ty pičo. Jdem za Matem. Jo, jdem za Matem. Jo. Lidi, kdybyste nevěděli, kde je Mateo, tak to je ten kámoš, s kterým jsem točil jedno video takový, že jak jsme šli Just Walking in Řeporyje. To je on, Jo. ten hlas druhej. Tak když tak jako tady je se mnou Eliška, já jsem Milan, kdybyste nevěděli. A jako docela skibidi, Protože on bydlí úplně někde v háji prostě, v háji bydlí. Jo. Protože bydlí v háji. What the fuck, to je právě pítko. A jo. Ale odhaleně až za 1000 subscriberů, takže jako nic. No jo, taky tak. A 1000 subscribe. Zkuste se lidi snažit, dávejte tam ty odběry, prosím. Jo. Já nechci, abyste mě... Já mám prostě rád, když tvořím pro lidi videa, aby měli radost, ale ne jenom kvůli tomu, abych byl slavný, abych vydělával peníze. To ne, ale já chci prostě jenom to. Já chci prostě jenom lidem dělat radost. Prostě si dělat radost. No. Proč to vypadá, jak kdybychom chodili k tomu Adrianovi. A jo. Nejdeme k Adrianovi. My ho nesnáštíme. Přesně tak, Adrianek IQ. Jo. Adrian IQ. Co když to uvidí Adrian? Adrian. Co když to uvidí Adrian? To bylo taky To by bylo hodně v háji. Jo. Si. To by ti přesně napsal. Sik. Ty jsi fakt blázen. Co jsi to tam o mě říkala já? A ty prostě. To mě nezajímá, ty škibidi. My tady se procházíme, ty vole, tady je hezká Škodovka. No Jo, tady je hezká. Kumte na to, kumte. krásná barva. Ne asi, taková neon. To je neon. Mám to zahrada. Yes. No právě ona bydlí tam. A jo, vlastně. Škybidi. Ej, natočíme video na 5 minut, takže ještě máme ještě minutu. Tyhle, oni mají bazén, ty mají? Nehozí. Já mám taky bazén. Škybidi. Jestli chceš, můžeš někdy přijít. Škybidi. Ale teďka je zima, škybidi. Já vím teď. Škybidi. Ale ta obloha, ty vole, ta je mega. Jo. Škybidi, jdeme tudy. A prodloužíme video. Jo. Když tady je to megálně hezký. Musíme sprintovat, než skončí video. Tak si dáme 6 minut, dáme si 6 minut. Ať máme o minutu díl.
Ale když vezmeme tady ten krásný kopeček. Ty vole, kolik je tady much, vidíte to lidi? Ty pičo. Víš to kamerou míří? Tak tam bude kousek tvůj. Neva? Ty vole, já chci být. Ty Není tam náhodou naše skrýš? možná jo. To je naše bouda. Ty vole, tady někdo jde, ty pičo. Já se chceme v lopatku. To si děláš něco. Musíme se asi Tam vlopat. byli Viktors. Já vím. Víš co, dáme to na 7 minut. Jo. Můžeme říct Mateušem, Kakeušem? Mateo kakeo. Mateo kakeo kakao. Jo. Hej, tady další campfire. A jo, campfire. Fire si With my campfire. 100% máme. Ale máme 30 minut. To máč. Do té doby než to odejdu. No, škybdy. Ej jo, tam to pořád je. Ne. Špintlem, pojď. Tady ten strom, který jsme káceli. Tím samovým pérem. On je tady grill, ty vole. On je to grill. Tam. Proč? Já vezmu židli. Fakt? Proč? Ej, dáme to minutu, dáme to na 10 minut. Máme to i spíru. Pojď. Co je? Víš, jak do krabice? A jo. Ty vole. Víš, co je na ní napsáno? Co? RIP. Ne. A jo, ty vole. Ty vole. To je hrob. Ty vole. Ty. To si děláš Já se mega bojím. Co jsi toho vedle za zombie? Kámo. Hej, jak si na to otevřít? Tak ty to otevři, já se mega bojím. Hej, vezmám spíru. Ty vezmi židli, já vezmu spíru. Jo, já vezmu židli. No a sebe obranu. Jo, já se mega bojím, ale otvíráš ty. Ne, ale spírou to otevřu. Spíro. Já se mega bojím, já se na to nechci dívat. Já taky, já to asi neotevřu. Asi skončíme video v 8 minutách. Kámo, ale ten výhled je megální. Jo, ale já se mega Build bojím. my campfire. Fire hit 100%. Video skončilo.